Tak je neděle ráno 8. dubna a my se připravujeme na první etapu naší akce 100 letišť, 100 let československého letectví, při které chceme obletět vlastně všechna veřejná letiště v Česku a na Slovensku. Takže dneska máme naplánované Erpužice, Karlovy Vary a Cheb. Počasí není úplně optimální, ale není to tak zlý. Základna je někde kolem 400-500 metrů nad zemí, takže to zvládáme všechno. A jinak tady za mnou je teda naše expediční letadlo, kterým to poletíme. Dynamic LSA 600 kg MTOV. Takže držte palce, já bych se chtěl ohlásit zase za chvíli z Erpužic, až tam dorazíme, a potom samozřejmě i z Karlových Vár a z Chebu.